Vítejte u dalšího videa. Dneska to bude poměrně rychlé video, bude to losovačka výherců soutěže, takže pokud jste si v průběhu konání soutěže zakoupili cokoliv na našem e-shopu magicword.cz, tak se vaše objednávka, respektive číslo objednávky, ocitlo v tomto slosování, takže vaše objednávka je někde zde a nyní si vylosujeme dva výherce, tedy dvě objednávky, které vyhrají cokoliv z našeho e-shopu do hodnoty 500 korun, nebo to může být samozřejmě použito jako sleva třeba. Takže jdeme losovat. Budeme losovat tedy dvě objednávky a už vyberu tu první, tak třeba tady tuto. A je tu objednávka, která má na konci čísla 750. Takže tady máme prvního výherce, první výherní objednávku 750. A protože máme tedy ještě jednoho výherce v pořadí, tak si tohoto výherce takto odložíme a budeme pokračovat v losování dále. Takže jdeme losovat a vylosujeme třeba tuto objednávku. Takže tato objednávka má na konci 723. Takže objednávky s čísly 750 a 723 jsou objednávkami výherními. Já velice gratuluji, zároveň samozřejmě děkuji všem, kteří se do soutěže zapojili. No a teďka už mi čeká jenom ta příjemná povinnost zavolat výhercům a oznámit jim, že vyhráli. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří se zapojili, ještě jednou gratuluji. Uvidíme se zase někdy příště.